Finálové utkání, všichni kluci byli nervózní, měli tu rodiče, ta tíha zodpovědnosti v tom zápase ani na ně dolehla a z obou stran to nebylo. Už ani jeden mančaft nepodal svůj nejlepší výkon. Já si myslím, že to bylo celé utkání vyrovnané, jo? Že to bylo, že se čekalo na chybu, hodně tam bylo důležité, kdo pozbírá odražené míče. My jsme nepohlídali dva rohy, protože jsme prohrávali 2-1, rychle jsme vyrovnali a druhý poločas byl čistě jenom o tom, kdo dá ten rozhodující gol. Ale šance byly na obou stranách. Z lavičky se to samozřejmě sleduje jednoduše. Vím, že neudělám chybu z lavičky, ale jak jsem tam potom vlezl, tak už to bylo hrozně, bylo těžké se do toho zápasu dostat, protože jsem nebyl rozcvičený, jenom tak narychlo jsem tam šel, protože velmi se zranil. A nakonec to vyšlo. Ten tlak byl samozřejmě velký, ustal jsem ho a jsem za to rád. Byla tam taktika, vyšla a jsem rád, že jsme vyhrali. Jo, viděl jsem to. Jo, věděl jsem to. Myslím, že jsme byli lepší na balonu a i celkově ve hře. Skóre bylo 2-2, takže šance byly na obou stranách a jsem rád, že jsme vyhrali. Výborný, krásná nádhera. Strašně moc mi udělali kluci radost a hlavně sobě a těm rodičům a těm fanouškům, kteří tady přijeli, na to, že se hrálo v Praze a měli jsme tady převahu v hledišti, na hřišti a zakončilo jsme to tím, že jsme mistři republiky. Gratuluju. Je to dobře pro Baník a doufám, že se to někdy zúročí. Mějte se. Mitchie!